jsme opět ve Vinicích, je to již druhá návštěva, dneska máme 17.5. V téhle Vinici se albit používá již druhým rokem a je velmi zajímavé, že už dnes lze vidět jeho účinky, byť letos ještě nebyl použitý, že ty letoristy jsou narostlejší, tady to vidíme podle drátěnky, než v porovnání právě té kontroly, kde v té kontrole jsou ty letorosty minimálně o těch 10 cm jsou nižší, níž narostlé.